obličeje. No. Tak, máš okno. Koukám, okej. Jo. Ahoj. Malý, ale naše. No. To se může potom zvětšit, klidně potom. Nebo udělat na druhé straně ještě jedno. Aby mu nebylo smutno. Ale taky to přimrzlo, člověč. No, to určitě, jako. To nějaký trošku mráz byl, ale... Dá se tam vidět, ale malinka to. Malinka to. Já to... Jo, už to viděla předtím? No, už to viděla včera. Pojď sem, koukej. Já. No, dobrý.